Plus pokračujeme v unboxingu pro stavbu nového Skoro Asus PC. Úplně první, co budu rozbalovat, je tadyhle vodní chladič procesoru TUF Gaming LC2360 ARGB typu All-in-One s technologií Aura Sync. Což já jako docela cením, to se mně líbí, protože si to budu moct, jo, všecko sladit na jedno podsvícení. A měli bychom tady mít opletený 400 mm trubice pro vyšší odolnost, jasně, nižší hlučnost, to by mě zajímalo v decibelech docela, to se asi nedozvím. Takže pojďme se podívat na krabici, třeba to tady budeme mít napísané. Ha, kaš, 6 let záruka, to se mně líbí. Low noise pump, PVD lens, 120 mm větráčky. Hliník a měď. Tak, 2000 otáček plus minus 10%. Tady, 29 decibel. Výborně, to cením, to se mně líbí. Takže šup tam. Ne šup tam s tím, šup s tím ven, právě naopak. Šup s tím ven. Super, toto je hustý, tyjo. Každý větrák zvlášť. Aha, jasné. Pak tady máme hadice, patici na CPUčko. A těleso. Přiděláme vrtule, připojíme, spojíme, nakabelujeme, zapojíme. Na tohle se fakt těším, na tohle jsem hodně zvědavej, protože osobně toto bude můj totálně první vodník v životě, proto bych byl hrozně moc rád, kdybyste mi dali do chatu vědět, jestli je to třeba podle vás dobrý vodníček, jestli to byla dobrá volba. OK, pojďme to schovat. A jestli můžu očekávat fakt jako ticho, pohodku a klidnej výkon, anebo jestli se mám časem připravit na nějaký problémy. Těším se, na tohle jsem fakt zvědavej. Toto bude opravdu můj totálně první vodníček v životě. Budeme to stavět na streamu společně, takže zůstaňte určitě naladění. Poslední věc, na kterou čekám, je grafická karta. Pak tady mám malou objednávku ze Smarty. To je věc, kterou jsem si kupoval. Tohle toto není spolupráce. Asus je spolupráce, ale Smarty spolupráce není. Každopádně by mohla být. Vůbec bych se nezlobil. OK. Ryzen 7. 7800 X3D. Prozatím nejlepší, řekl bych, gamingový CPU. Čekáme na vydání Ryzen 9 9800 X3D, který by ho asi měl pokořit, ale vzhledem k tomu, že já budu mít kartu 4070 Super Ti, nebo Ti, to se uvidí, tak tady v tomhletom případě bych řekl, že to je procák akorát, ale totálně akorát k tomu. No a ještě tady mám jednu věc. Toto jsou poměrně hodně zajímavé ramky. Chtěl jsem nějaký rychlejší, zajímavější ramky, které by mi dali dobrý CL-ko, dobrý takt, všecko. Wow. Jsou to dva 32-gigový moduly, takže dohromady 64 giga, 6000 MTS, 2x32 a CL32 zároveň s tím. Jo? Podle mě hodně zajímavý. Myslím si, že tak akorát adekvátně k tomu. Já mám radši víc ramek, protože furt něco dělám, furt něco vymýšlím. A máme tady i RGB prosvícení. Jsou sice bílý,
ale za A nebudou úplně extrémně vidět, to je jedna věc, za C, nebo za B, za A, za B, za C, prostě tak, jak se vám chce, jak se vám to líbí. Mám tam bílý větráky už na kejsku, takže se to bude pěkně doplňovat. Mně by se docela líbilo, kdybych měl ještě něco bílého potom dál. Škoda, že třeba ten vodník není bílej, že by celý obsah té kejsy byl černo-bílej, kontrastní. Chladiče bílý, ramky bílý a zbytek černý. To by byla absolutní pecka, to by byla totálně nářezová našupaná věc, doplnit to vo oranžovou a to průhledné čelo, do kterého by se potom dalo kouknout, by vypadalo absolutně fenomenálně. Bílá, černá v kontrastu, prosvícený oranžovou. Těším se. Zbývá prostě jenom grafická karta. Na tu s Asusem čekám. Smartákům děkuju za rychlý, příjemný dodání. S tím absolutně nemám problém. A jak říkám, no, s Asusem to je spolupráce, která není zaplacená. Děkuji za to. Takže to nebudu označovat, že jo. Máme takový partnerský vztah. Dostal jsem kus počítače. A nedostal jsem za to zaplaceno. A ze Smarty to zatím není žádná spolupráce. Ale mohla by být. Tím se s váma loučím. Dejte mě na YouTube odběr, like, komentář. Sdílejte tohleto video. Svý dojmy mě tam hlavně hoďte. Zazvoňte na zvonček, když neměrte další videa. Přijďte za náma live na stream na Twitch. A čekněte mi kofi za každou podporu. Budu mega happy. Mějte se krásně. Čau, čau, čau.